Hello guys! Hej Falcons. Co to bylo dneska za jazyk? Dnes to byla prosím pěkně všichni norština. Norština. Viča furt drží svoji tradici, co epizoda to jiný a nový pozdrav novým jazykem. Ano, a zrovna jsem si googlila, kolik existuje jazyků, aby mi jako třeba za chvíli nedošli třeba za 20 epizod. No, to přepal, ale třeba za 100 epizod, aby mi jako nedošli. A prosím pěkně existuje 7000 živých jazyků. Takže se těšte na 7000 epizod. Takže ještě mi zbývá 6990 tečka epizod. No, každopádně vždycky my každou epizodu říkáme, jak je ta epizoda mega spontánní, ale dneska je fakt ten den, kdy ta epizoda je nejvíc spontánní. Počkej, podívám se na hodiny. 0:29. Je 12:30 ráno. My jsme si s Vikčou dali takový pohoda večer. Já mám ty nejvíc vyhrocený zkouškový a my prostě neuděláme nic jiného, než že se tady sedem zase u mě a užíváme si zábavičku, máme tady opět nějaké drinčíky, ale nemusíte se o nás bát, nejsme alkoholici. Možná se nám trošku bude motat jazyk, protože, jak říkám, je to trošku spontánní, ale tu epizodu jsme dali dohromady teďka. No jako by takhle, jo. Mně napadlo, že jako radši než ráno vstávat brzo, to radši uděláme prostě teď. Přesně. A tak jsme si tady sepsali věci a děláme to teď, protože já prostě nebudu stávat, jakoby. No ne, no. I hate it. A já se musím zítra učit, takže asi tak. Ale je 12:30 ráno, takže skončíme tak ve 3, ve 2 a budeme ještě rádi. Jo, no. přesně, no. Každopádně, dneska jsme přišli s epizodou Co kdyby. Mm-hmm. A myslím si, že to nebude jako úplně nudné, že máme víc jako těch témat, budeme probírat, co budeme probírat, Vicky? No, každá jsme si sepsala svoje otázky. Ano. A budeme se ptát. Budeme tady řešit, co bychom dělali za daných situací, nebo mám tady i pár otázeček, co bychom dělali, kdybychom si museli vybrat nějakou danou věc. Takže uvidíme, jak se to vyvine. Pokud se to nějak nevyvine, tak to asi neposloucháte. Ale jo, jako nevím, jestli máme ještě nějaké... počkej, máme velkou novinu. Máme, objednali jsme si prosím pěkně stativ a světlo. Yes, big novina tady. No, takže jakoby videjko coming soon, no. Jo, takže pokud aspoň těch 5 lidí, co poslouchají náš podcast, tohle slyší, tak jo, chystáme se na velkou věc a to, že se chceme už konečně zveřejnit nebo jako my máme normálně socky, takže nás sledujte na Instagramu, na TikToku, budeme vděční za každou podporu a tam normálně dáváme nás, všechno možný. Prostě jsou tam naše ksichty, ale teď už je uvidíte i na YouTube, i na Spotify. Teďka už chceme asi od příští epizody, takhle, doufejme, že to vyjde, jo. Nevíme, kdy to přijde, přesně nevíme, tak. Jak se to jako sestříhá ještě pořádně, je to takový prostě nový, takže nechceme úplně slibovat, že ta 10. bude s videem, ale budeme se snažit, aby byla. Docela se k tomu už nějakou dobu odhodláváme, protože jsme si tím nebyli jistí, zatím to děláme prostě pro srandu, jen si tady prostě kecáme, jako, ale... Tak kdybyste viděli ten náš setup, tak jakoby... Jo, no. Asi omdlíte. Jako zatím to máme docela jednoduchý, ale rozhodli jsme se, že bychom to minimálně chtěli zkusit, takže na cestě už k nám jsou stativy a světla, takže uvidíme, co z toho bude. Takže big novina je, že jsme se odhodlali to vůbec objednat. No, takže uvidíme, co z toho bude, ale pokud teda těch 5 našich posluchačů tohle slyší, tak se máte asi na co těšit. Pokud teda to nějak zrealizujeme. Doufáme, že jo. Já doufám, že jo. To bude dobrý. Jo, bude to dobrý. Prostě vy se připravte na naše ksichty, my se připravíme na to, že ty naše ksichty uvidíte a bude to dobrý. Přesně tak. No... Tak co? Jdeme na to, tak začneš? No, můžu začít, počkej, tak já se podívám. A jakou rubrikou by si chtěla tady to odstartovat? A já to mám na rubriky. Mám to na rubriky. Hele, můžu ti dát vybrat. Mám tu jednu deep, to můžu nechat klidně spíš nakonec. Pak mám zrandění, témata, co bys dělala, kdyby blablabla. Pak tady mám nějaké trapasy, potom tady mám ostatní a pak to nebo to bych nechala taky na později. To asi taky později. Tak dejme trapasy. Dobře. Tak, co bys dělala, kdyby ses pozdravila s úplně cizím člověkem jako s nejlepším kamarádem? A tohle si myslím, že je věc, co se stává docela často. Teď jsem to chtěla říct, mně se to stalo už několikrát.
že jsem si myslela, že někdo je jakoby ten můj kamarád a jakoby třeba jsem na něho i sáhla, víš, nebo něco, prostě jsem do něho... Až tak. Jako to se mi stalo, když jsem byla na Vysoké, tak prostě já jsem měla kamaráda a prostě on byl takový ten basic looking prostě týpek, že jako jdeš po ulici a vidíš ho jako 10krát. A to bylo nějak před klubem a já jsem si myslela, že to je on, ale nebyl to on, protože on byl jako zády ke mně a já jsem tam prostě došla, teď jsem do něho nějak prostě drcla, prostě nějak jsem do něho žuchla a začala jsem něco valit. Ježiš. A ten týpek se otočil a byl jako, prosím. A já, tak já bych se propadla, kámo. Já, sorry, bro. Já hledám kamaráda. Jako, hele, opadla jsem takovou light, zároveň takovou podle mě věcí, co se stává jako hodně lidem. Takže jako je to trapný, no, ale tak jako přejdeš to, víš co. A jako co teda uděláš v té dané situaci, když prostě jako... No zasměju se, že jsem prostě debil. Jako nejhorší ale je, jakoby, když tohle jako uděláš. Když to uděláš někomu, koho vidíš, jakoby, jako komu vidíš do obličeje, tak to je fakt divný, jo. No právě a ten člověk třeba ti dá jako no reaction a prostě jde dál. Já bych prostě, mně se dneska stalo něco podobného. Já jsem šla na nechtíčky za jednou holčinou a... Jsi myslela, že jsi potkala tu nechtařku? No, ona mi právě neodpovídala, když jsem tam došla, tak jsem se bála, že třeba zapomněla na můj termín. A z té jakoby její branky začala vycházet nějaká holčina. A teď ona je taky taková jako holčina. A já jsem se brutálně rozešla a jako jo, konečně prostě víš co, už jako přišla, úplně jsem se rozešla k té brance a teď ta týpka mi dala přesně tady tu no reaction a šla prostě dál a já byla úplně... Oh no. A teď za mnou ještě byla nějaká hospoda, nějaká zahrádka, takže jsem to uhrála jako tuturu, jako prostě, jako, že se nic prostě neděje, ale tak takže to je taková ta situace, kdy fakt jako děláš jako že nic, podle mě. No, to je blbý. Nejhorší je, když už na toho člověka fakt jako promluvíš a on ti prostě... Jo, no, jako to jo. Tak, no... No je to na hovno situace, no. Blbý, no. No nic, můžeš pokračovat. Já to teda tady nemám na rubriky, já to mám prostě tak jako sepsaný. Z fleku. A dáme tady třeba hnedka tu první. Co kdyby jsi mohla vyměnit život s kýmkoliv? S kýmkoliv, jakože úplně, celebrity a... Jo, úplně kdokoliv, dejme tomu třeba na týden. Tyjo, to je hrozně deep otázka, na kterou nevím, jestli jsem dost střízlivá, ale víš co, já si myslím, že každý má nějaký shit, se kterým asi prochází. Že třeba ono se řekne, že každý by chtěl být prostě celebrita, mít prachy a nevím co. Já potom třeba až tak netoužím, protože vím, že ty celebrity mají spoustu shits, kterýma si neumí normální člověk jako ani představit, že by procházel. Takže já vůbec nevím. Asi... Hej, teď mě úplně zaskočila ta otázka, protože já fakt nevím, s kým bych si vyměnila svůj život. Protože já se snažím prostě ty jako poklidně žít a být spokojená. No tak to jo, ale tak prostě na týden se s někým vyměnit. Jo, na týden jenom. Jo? A jo, tak na týden. A More hlucha na jedno ucho. Mě to úplně, to já si myslela, že úplně. Tak na týden, tak to bych možná už switchila s nějakou tou celebritou, protože bych si to možná chtěla zažít. Ne, prostě ale... já se tady musela odpovídat prostě. Tady já jsem musela dát zase moji filozofickou otázku, ta odpověď. Jo, dobrý. No, pro mě úplně vypadalo, že to bylo na týden. Já jsem tě vůbec nerozuměla. Ale tak na týden bych si možná chtěla zažít jako jiný život, než mám já. Takže klidně asi ta celebrita. No jaká ale? Ty jo. Hele, já bych možná jako... No. já teď přemýšlím, nevíš, co je nejhorší? Ne, já vím, kdo bych chtěla být. Já bych chtěla být Aurora. Jestli zná někdo zpěvačku Auroru, jakoby... Chodila by si zpívat do lesíku. No, klidně. Mně přijde, že ona, i když samozřejmě neznám, ale je to prostě ta celebrita, jak na nás působí, tak je hrozně taková spirituální, poklidná duše. No. Ano. A fakt ji mega mám ráda. A ji mega ráda poslouchám, má ty nejhezčí písničky, jako když se chceš prostě odreagovat. Takže asi tahle ta celebrita bych chtěla být. Na týden. Prostě Aurora, kámo. I love her so much. Slay. Takže to je moje odpověď. Která mohla zabrat 5 sekund, ale já jsem ji protáhla na tady 5 minut. No, pohodě. No, já tady pro tebe dál mám. Pokračujeme dále s trapasama. Ne, počkej, ti dám nějakou zrandění. Jo. Byla by si na rande a týpek ti řekne, že jako kamarádka by si byla super. Ty pičo, co by si dělala? Pál, kámo.
No máš blízkej, vole. Takže klasik date a on by ti prostě řekl, jo, víš, Vicky, ale jako kamarádka bys byla super. A já, go fuck yourself, jakoby. Jo, co když bys to tam třeba taky feelovala takhle? Já bych to řekla, pohodě, víš co, ty bys nebyl ani dobrý kamarád. Uražená, zhrzená Vicky. Odešla bych. No. Ne, nevím, tak jako tekla bych to prostě. Jakože jsou věci, které neovlivníš a tohle je jedna z nich. Mm-hmm. A jakože samozřejmě by to asi zamrzelo jako logicky, že jo. Mm-hmm. Ale jako tekla bych to prostě, jako it is what it is. Ne každému se prostě bude v životě líbit, víš co. No jasný, a tak stejně jako ty to necítíš u někoho, tak on to nemusí cítit u tebe, takže jako asi v pohodě, víš co, to jsou věci, co se dějou jakoby daily někomu, jakoby, chápeš? To jo, no. Já ti dám samé zatím light otázky docela. Jakoby jo, no. Měla bych přitvrdit. To bys měla. No, já jako další tady mám no, dobře, tak co kdyby zmizel Instagram a TikTok? Jakože forever, navždy. Jako, že bych věděla, že existovali, jo, anebo teď bych o nich nikdy nevěděla. Ne, věděla, ale třeba ráno by se zbudila a prostě by byl zrušený TikTok a Instagram. No je zajímavý, že já bych z toho byla určitě taková jako, když si to tak vezmu, tak naše generace tím jako žije. Víš co? No, ale zároveň by nám to hrozně pomohlo, kámo. Hrozně by nám to pomohlo, takže bys byl odkázaný prostě na WhatsAppy a nevím co, prostě by se s těma lidmi jenom psal, nesledoval ničí život. Já WhatsApp už ani nechci otevřít. Možná by se to znovu zrodil Facebook. No, ty vole. Mrtvá aplikace. Ale... Na to bych úplně zapomněla na Facebook. Takže myslíš s tím prostě všechny aplikace, kde sdílíš prostě svůj život, jakoby. No, basically, no. Jo, no, tak to by, říkám, pro naši generaci by to podle mě bylo hrozně těžký, takže bych určitě by mi to možná nějak, jako, nechci říct, že zasáhlo, jako myslím si, že jsem závislá, ale asi ne tak tolik, že bych jako to nezvládla. Actually bych byla asi ráda. Jakože mě to hrozně ovlivňuje ty socky a TikTok, Instagram je můj největší jako spotřebitel času. Ano, přesně tak, takže myslím si, že by mi to jenom prospělo a první týden by mě podle mě bolel, ale zároveň věděla bych, že to je pro mě dobrý. Mně asi jediný, co by mě vadilo, tak asi na tom Instagramu to, že bych přišla o takový, já to mám prostě jak moje fotoalbum. Takový Inspa, jo? Nebo jo, tvoje, jakoby. No, že jako můj Instagram takový fotoalbum i jakoby storyčka, já strašně často, jakoby, když nemám co dělat, tak si projíždím archiv svých storyček třeba. To taky vlastně dělám, a koukám se prostě na fotky, které jsem přidávala na story sklidně prostě 5 let zpátky. A to by mi asi chybělo. Jakoby... To je pravda, to je něco jiného než klasická prostě, galerie, přesně, ale takový to je jak kdybych si prolistovávala album prostě s fotkama doma. Jo. Tak jako takový feeling z toho mám a to by bylo asi jediný, co by mi chybělo. Jako ty reelska a tak, víš, na to si odvykneš, prostě, že to nemáš. To je jakoby... Jo, to jo, no. Jako to by mi asi zase tak extrémně nevadilo. Lidi by začali zase sledovat nepřetržitě YouTube. Jo, a tak to dělám pořád, ale jako to by mi asi tak nevadilo, spíš prostě ty fotky a to, co tam, jako jasně, že to mám v té galerii, ale prostě to nemá ten stejný vibe. No to je pravda, no. Jako já vždycky si to projedu třeba jednou za půl roku, protože vím, že jsem byla dřív hrozně cringe, třeba nevím, 6 let zpátky, úplně brutálně. Takže to chci vždycky vymazat z té paměti a vždycky ráda si to jako připomenu, no. Takže jako souhlasím, no. Myslím si, že ničím jiným, než v tomhle by mě to reálně jako nějak nemrzelo. Takže asi tak. Já tady mám teďka pro tebe z mé rubriky Ostatní. Rubrika Ostatní. A můžeš si představit klidně, že jsem to já. Ale prostě, co bys dělala, kdyby tvůj kamarádka začali chodit s tvým ex? S jedním z tvých ex. Bro. Myslím si, že bych prostě začala chodit s tvým ex. Nebo jakoby neznám, nebo jako prostě ne. Ale máš nějakou kamarádku, nebo kamaráda. No, i když vlastně kamarád by mohl reálně chodit s tvým ex, ale no, jako by dokáže si to určitě promítnout. Jo. Podle mě tohle se děje docela často jako lidem, nebo často, jako určitě se to děje. Jako tohle je pro mě takový těžký trošku. Záleží asi, který by to byl. Jo, teď záleží přesně, jakoby, který z těch mých ex by to byl, jo. Jakože ani jedna není úplně dobrá volba, ale pochopím, že pro někoho ano. Jen asi by se mi těžko překusávalo to, že jakoby někdo z mých jako blízkých lidí by si s ním jako začal. Asi...
Tak hlavně ty, já nevím, ty podle znáš mě ty je lidi prostě, no to taky, ale jako kdyby to, já nevím, kdyby to byla fakt jakože obří láska, vole, tak okno, tak jakoby co s tím, něco s tím udělám, víš, jako jakoby jo, nic, no. ale já nevím, tady mě jde spíš asi o nějakou, že spíš jako morální stránku toho, víš, o nějaký girl code a prostě takové věci, že se jako to mezi nedělá. kámoškama se to super nedělá. No, že se to prostě nedělá. Spíš tady jako o to by mi šlo, že by mě jakoby to hodně asi zamrzelo a vlastně asi i naštvalo, ale jako nic bych s tím jako nemohla udělat, no. Jako já si nevím představit, ty vole. Jako kámo, jestli ho chceš, tak si ho vem, ale jakoby na vlastní nebezpečí. Jako ty jsi to vystihla, kdyby to byla nějaká láska prostě, nebo já nevím co. Jako takhle, kdybych na těch lidech fakt viděla, že prostě, že se fakt milujou a že jako oba to chtějí dotáhnout, že to jako chtějí táhnout oba stejným směrem a že prostě fakt jako láska všechno prostě, tak jako překousla bych to, ale asi by mi ani nebylo třeba příjemný se s těma lidma asi dál nějak jakoby bavit. No, nebo jakoby, to nemyslím toho ex, ale tu kamarádku, že asi jako, ok, you can have him, ale jakoby já už tam asi jakoby nebudu nějak moc figurovat. No přesně, kdyby to byla ta velká láska, tak si řeknu, hej ty vole, no ok, jako ať už na jedné, tak na druhé straně, ale zároveň prostě bych musela asi do jisté míry přerušit kontakt jako s obouma, nebo jako s ex nějak, jako asi máš potřebu jako být v kontaktu, ale prostě i s tou kamarádkou možná, já nevím. Jako určitě by se jako změnil můj přístup k ní a nějaký chování a určitě by to asi nebylo jako vole best thing forever, ale asi už jakoby, já říkám, že s ní nikdy nezajdu na kafe nebo něco, ale prostě asi bych jako... No, já jsem si totiž uvědomila, že u mě je to tak trošku impossible, protože mám jednoho ex a Vikča je tak trošku sestra mýho ex. Nebo jakoby, že jo, ty jsi jmenujeme kamoška. Jo, jakoby tak trošku sestra, no. Jakoby, jenom takový nějaký krevní pouto mezi náma je. Takže jakoby nemusím rozhodně myslet DNA na to, že by moje nejlepší kámoška chodila s mým ex. Jo, tam to není jakoby úplně jako, cesta, no, tam umím si to vybírat, ty kámošky. Jo, no. Dobrý, tak já jdu dál. A co si dáme? Dobře. Co kdyby ses probudila jako kluk? Hej, to jsem ti taky chtěla dát, ale říkala jsem si, jestli mě by to tam zajímalo, budu dávat. Co by byla jedna z prvních věcí, kterou bys udělala. A neříkej, že by se podívala do trenek, protože já vím, že bys to udělala. Jo, to bych udělala jako první, to by všichni udělali jako první, tak musíš říct ale tak jiného. jako co jiného chceš dělat? Já nevím, jakože... jakoby... Mě nenapadá nic jiného, než všecko spojené se sexuálním podtextem. Tak určitě bych zkusila asi s někým se vyspat. Určitě bych zkusila všecko možný ostatní. A... Co? A jo. Takže všecko možný. A nevím, jako co jiného by. Já nevím, šla bych někam na stavbu. Co? Já nevím. Typka by šla pokládat cihly. Já nevím, kam co jiného bych mohla využít. Jako já bych třeba šla do klubu, kupovat holkám prostě drinky a prostě, chápeš? Já bych šla dělat sociální experiment, kámo. S mikrofonkama do města. Ne, jako prostě sociální experiment třeba, já nevím, prostě jak to mají kluci prostě s holkama, nebo já nevím. No proto bych šla do toho klubu. No právě. Tam prostě jako... chytat ty holky, protože by mě hrozně zajímalo, jakoby... Jak se ty holky namotají. Ten pohled prostě z toho klučičího, chápeš? Jo, jako chápu, no. A nebo, co bych udělala? Mně nenapadá nic jiného fakt než sexuální podtext, protože co jako mě taky, no. Ne, víš co, jako my žijeme v České republice, naštěstí ty práva jsou stejný, že jo, ne, kdybych byla tady někde. Ne, víš, co já bych udělala? No. Já... Vygoustovala někoho. Ne, já bych si dala na sebe běžecké oblečení, sundala si tričko a šla běhat na náplavku. Jo, a hej. Přesně kolem takových typek, jako jsme my. Dneska, no, my tady jako obdivujeme novou brněnskou náplavku. Ona už není vlastně tak nová. Ale jakoby, hele, čte. Ale jako hodně běžců tam běhá. Dáváme vám tady takový menší tip, jo. Holky, jestli se nudíte a chcete hrát hru kolik z 10, tak se běžte se mnou na brněnskou náplavku a pozorovat přírodu. Hlavou tam kačenky. Ne, jakoby brněnská náplavka je jakoby hodně 10 z 10. Ve všech směrech. No, takže by si šla zaběhat na náplavku, tak. Jo, tam
Jako kdyby byla jako obohacený kluk o hezké tělo, tak taky bych se šla někam promenádovat. No tak jasně, no tak kdybych se probudila. Já vím, co bych udělala. No. Až by bylo léto, kdyby bylo léto, tak si prostě sundám tričko a budu chodit po ulici. Protože to je něco, co my ženský nikdy nezažijem, kámo. Vem si, že když jako by můžeš. Co? No jako můžu, jo, ale možná by na mě někdo zavolal policajty. Ale jo, no. Takže bych zkusila všechny možné experimenty s klučičím tělem, potom bych si šla zamakat na stavbu, pak bych si šla zaběhat na náplavku a pak bych si sundala tričko a šla do klubu, ano. Kámo, pernej den. No musela bych to všechno zkusit, jo. A pak bych šla do gymu a postnula fotku z gymu. S bicepsem. Ach jo, takže už se těším, no. A určitě by si skipla leg day. No to právě, že neskipla. No, já tady mám pro tebe další randění. Takže jsi zase na rande. A co bys dělala, kdyby ti týpek na rande řekl, jdeme pak ke mně nebo k tobě? A já k tobě. Ne, právě radši ke mně, kámo, protože bych se u toho týpka bála. Jako, pokud jste já na bych rande, šla radši, ne, já bych vždycky asi šla radši k někomu, protože o tom můžeš prostě jakoby zdrhnout potom, víš. Jakoby jak dostaneš toho týpka odsud? No tak jako to je pravda, to bude trošku těžší. Takhle jakoby si můžeš klidně v půlce noci jakoby zbalit tady do pí. No, já mám zase takový pocit, že kdyby ten typ byl u mě, že jako si tolik nedovolí, víš? Nebo já nevím. Možná se na to koukám jako zkresleně, ale... Jakoby jo, no, trošku delulu to bych asi neměla šanci ani tak, já ani bych tak. prostě, jakože jasně, že je asi trošku víc risk jako být k někomu jakoby no právě. domů. Neznáš to tam třeba ani. Ale prostě já bych jakoby radši, víš co, jako nerada bych někoho se snažila, jako, ano, přesně, sidequesty. A šmejděníčko. Šmejdění. Jakoby nerada bych jakoby se snažila tady ráno jakoby dostat toho týpka z domu, víš. Jo, to je to takový jako... no, prostě že tak práci, máš dneska práci, nebo ne, nemám, uděláme si snídaní a já mám práci právě dneska. Jo, a v kolik? Brzo. Teď už je pozdě, už jsem tam měla být a aha, tak běž, já ti mezi tím uklidím doma. Už by se k tobě nastěhoval. A ty nechci. Běž pryč už. No, jo, to se, počkej, kde jsme teďka skočili. Jo, já jsem si teďka vlastně ptala na to rande. No. Takže ty teďka dáváš mě. Takže já ti teď dávám otázku. Co kdyby si uměla skákat, jak ta postavička ze Subway Surf? Ty vole, ne, ale tak počkej, ale on jmenuje. Neuměl skákat na ty vlaky. No, tak on měl taky ty skákací boty, no, že jo? takže postavička se skákacíma botama. Ano. Kámo, co to je za já nevím, to mi super random napadlo, kámo. To byla poslední otázka, já už jsem nevěděla co, tak jsem napsala tohle. Děcka, sorry za shitty content. No, já nevím, jako asi bych skákala. Jako co jinýho bych měla dělat než skákat. Ale kam by si třeba chodila skákat? Na zeď. Já nevím, Vicky. Počkej, imagine, že jdeš z náplavky a nemusíš to obcházet přes ten most, jenom přeskočíš tu řeku na tvou stranu. Víš, jak by to bylo super? Já jsem dneska přemýšlela, že to přebrodím, ale kdybych měla ty skákací boty, mohla to přeskočit. Ty vole, to je fakt hrozně random. Kámo, co to je za otázku? Kdybys byla postavička ze Subway Surf a měla skákací boty, co bys dělala? Tak určitě bych někam skákala, Vicky. Určitě bych někam skákala. Záleží já nevím, abych právě zkusila skákat na ty vlaky, jak on vždycky skáká. Já bych skákala tady na brněnské šaliny. Už vidím ty headlines. Ne, víš co mě vždycky... Já teďka nemůžu dostat z hlavy tu písničku z toho Subway Surf. Ne. Já nevím. Ne, co zpíváš? Já nevím. Ne, kámo. Musíme si ji pak pustit, protože mám pocit, že vím, jaká to je písnička, ale vlastně nevím. No, takže Vicky, změníme topik a jdeme na další trapasy. Mm-hmm. A máš tady, co bys dělala, kdyby kdybys omylem poslala hlasovku o někom přímo jemu. Prostě takovou tu klasickou, jakože nadáváš na jednoho člověka a prostě to pošleš tomu člověku. Jakože nechtěla jsem dát klasický, pošleš screenshot konverzace tomu stejnému. No, happened so many times. Jo, ale fakt jako hlasovku. No, a jako nevěděla bych to, nevšimla bych si toho. Nope. A pak by mi odpověděl ten člověk. Ano. A v tu chvíli bych to zjistila. Ano.
A bych se asi zablokovala. Jako tady asi není ani jako o čem se bavit, no, prostě to fucking nechceš. No jako ne, no. A jakože já jako ono záleží, a kdo by, docela často, takže... Ono záleží, i kdo by to byl, jako no. Jako jestli to je někdo, s kým se bavíš na daily, jako to, ale nebo... A já, hej, ta Anička je fakt hrozná, kámo. Anička, kámo, ty jsi mi to nikdy neřekla Anička. Ne, no. A ty, bro, what? Why you don't like me anymore? Ne, asi. No, to bych nepřežila, no, kdybych to stál tebe, ale... No, jako nevím, no, jak bych se asi propadla do země a zablokovala si toho člověka, zahodila telefon a šla žít někam do chatky do lesa. To byla taky hodně random otázka, kámo. Nebo jakože hrozně light, protože jsem myslela, že se nad tím pobavíme víc, ale jako by tady v tomhle případě bych fakt jako nevěděla, co dělat. To by bylo úplně taky, že člověk stuhne a jako seš úplně v prdeli. Jo, taky nevím, co bych dělala. Protože imagine, jako co já občas říkám hlasovka, jako ne, že bych byla právě úplně jako pomluvačná, ale prostě lidi, nedělejte, že se nebavíte v hlasovkách takhle o lidech prostě některý. No. No to by bylo úplně v prdeli, no. Kdyby se nějaké naše hlasovky dostali ven. To nesmí. Ne, nesmí, no. Kdybyste věděli, co si s Většou posíláme v hlasovkách. My si posíláme hrozně random věci, jako. Ale mně přijde, že to tak má každý. Jo, no. Takže teď já, že? Mm-hmm. Tak já dávám otázečku. Co kdyby ti na Tinderu napsal někdo o feed pics? Tak napíšu za kolik. Nevím, to bych asi ignorovala jako většinu zpráv, co tam mám. Girl. Ale určitě bych se zeptala za kolik. Ne, já bych napsala ať mi pošle na pedikúru. Zaplatí. Jo. A pak, že se rozmyslím. I don't know, tohle nedělám. Ale jakoby jo, asi hele, kdybych si to měla jako promítnout jako do reality, tak bych si z toho spíš udělala srandu. A buď bych fakt napsala jako za kolik, a nebo bych prostě řekla, ať mi pošle na pedikúru. Já nevím, kamo, tak jako spíš bych si z toho udělala srandu. Co ty? Já bych napsala za 10 000 euro. Za 10 000 euro. Za 10 000 euro pošlu celou nohu. Však to je kolik, vole, 250 táců? No a pak poletíme do Tajska. Je 10 000 euro, 250 táců. No 1000 euro je, jo, 250 táců. No, tak to byla rychlá otázka. Každopádně já ti asi dám tu moji deep. Vždycka another episode, another většina swipování na Tinderu, nebo co to tady máme? Hej, ne, kam ty jsi je zase propálila. No, takže Vicky, jsi ready na deep otázku? No, tak pojď, já bych úplně mám jako tyka, jako vibe na tu deep otázku. Tak jo, let's do this. Co bys dělala, kdyby ses mohla vrátit a změnit jedno rozhodnutí? Já vím, že jsem tě to měla tím docela jako... Kámo, já mám jako těch chvílí hodně. No. Jako dost vlastně. Přemýšlím, jako s kterou z těch věcí bych si měla vybrat. Asi řeknu, že bych se z jednoho jako určitého místa přestěhovala dřív a odešla dřív a tím pádem by se asi změnilo spoustu věcí. Okay. Takže asi to bych udělala. OK. Jako chápu, že to nebudem tady asi rozebírat na podcastu. Ale ty to asi chápeš, ne? Já asi to je asi jako věc, kterou bych asi jako udělala. Prostě odstěhovala bych se jako dřív, no. OK, já si myslím, že to by jako spousta věcí dopadlo líp. Jako nechci říkat, že nechodila bych s tím, protože jsi zkušenost, víš co, jako v té době. No, tak jasný. Víš co, tak vždycky z toho člověka třeba nějak měla ráda nebo něco, takže to bych asi jako neměnila, prostě jako it is what it is. Ale to tak bych asi změnila, no. Jo, hustý. Jako potom pak pokecáme. Ale to já nevím, co bych dělala já. Jakože já asi nemám nic, co bych nechtěla. Asi, já nevím. Teď se úplně... Jako víš, tak napadne ti jako spousta věcí, co bys třeba udělala jinak. Ale ve finále by si jakoby nezměnila asi. No já se jako mega řídím tím, že prostě všecko, co se stalo, bylo z nějakého důvodu, víš co? Jo. Že jako nevrátila bych nic, protože mi buď něco přineslo radost, něco smutek a všecko mě tak nějak jako... Formuje a posunuje dál, no, takže...
Jakoby víš co, taky ty třeba největší věci špatný, co se člověku staly, tak jsou ty největší věci, co tě prostě formujou, víš? Takže nic, co bylo prostě nejhorší, bych nechtěla vrátit zpátky. No, sorry, kámo, za tuhle hroznou otázku. Ne, jako to byla dobrá otázka, jako, to byla dobrá otázka. Tak já mám taky jednu takovou, asi trošku deep. Co kdyby se šlo vrátit do jedné životní chvíle, do jaké by se vrátila? Taková dost jako podobná, ale jakože... Já bych se asi vrátila do školky. Já nevím, mě to hnedka, nevím, proč mě to napadlo úplně jako první. Jak ti říkali v té školce? Suchá kůrka. Suchá kůrka. Já ani nevím, v jaké epizodě já nevím, proč jsem měla v hlavě, že říkali kmínek. Jo, vlastně už vím. Tady jsme se bavili o tom chlebu s tím kmínem, ano. Tuhletu storku, proč mi říkali ve školce suchá kůrka, si můžete poslechnout v našem díle Nepopulární názory. Ano. A je to docela funny, docela smutný. No, každopádně, jo, nevím, proč mě hnedka napadla školka. Mám pocit, že kdybych se vrátila třeba na základku, nebo něco, tak tam už prostě ty děcka jsou starší a tak nějak tam jakoby, nevím, nechci říct, že to je těžší, ale prostě školka je prostě něco, o co se snažíme mít přijde celý život, víš, že takový to, že dáš si svačinku oběd, dáš si schrupnout, tak to jsou prostě, to byly ty jako best times, jako... Jo, no. Takže bych asi bych se vrátila do školky a nevím, jakoby... Jo, a co ty? Já bych se vrátila... Bych se asi nevrátila do dětství. Já bych se vrátila na nějaký místo, kde jsem byla. Asi. Kdybych jen tak random se prostě mohla vrátit. Jo. Když se vrátila na Bali, kámo. Na Bali, jak kdybys tam někdy byla. Byla? A jo. Kámo, ty jsi mi úplně vysmala, jsi tam byla? Kámo, ty jsi... A jo, vlastně. To jsi nikdy neříkala? Jo, no ne, já vím už, mě to teď docvaklo. Kámo, tak já jsem Cípám. Já jsem tě teď totálně vyhrotila. A jo, na to jsem úplně zapomněla. Tak tam bych se asi vrátila. Prostě jen tak, jako kdyby si nemusela nic platit, tak bych se prostě vrátila. Vali, ty jsi tam fakt byla, tak je to Vali. No byla. Ne, já vím, a mi to vůbec nedošlo, kámo, promiň. Ty a já, tady no jasně, kdybys tam někdy byla. No, teď ty dáváš otázku. Jo, tak počkej, já se ještě podívám, co ty mám pro tebe nachystaný. Já bych teďka možná dala moji další rubriku. Dobře. A dala bych ty 3 otázky co bys dělala, kdyby jsi musela vybrat jednu věc. Tak jo. Takže první, co bys dělala, kdyby jsi musela vybrat? Buď to partner, který tě extrémně miluje, ale nepřitahuje tě, nebo partner, který tě strašně přitahuje, ale city nejsou tak silné. Oh shit. To, když jsem si sama četla, tak bych absolutně sama nevěděla, co si vybrat. Protože vlastně ono asi si vybrala to druhý. Jo, jakože tě mega přitahuje, a to tam tak silný. Protože jakoby já nevím, já bych asi nemohla být jakoby s člověkem, který mě sice miluje, ale mě nepřitahuje. To je pravda, no. Protože jako já hrozně jakoby toužím potom jakoby být milovaná. Podle mě každý člověk po tomhle touží. No jasný, no. Ale pokud ty to tomu člověku neopětuješ, tak jakoby what's the point, víš? Jakože možná ti dodá nějakou satisfakci, že a nějaký něco prostě, že ten člověk miluje, ale jako ty ho nemiluješ zpátky. Takže jakoby... No to je mega deep otázka. A když si vybereš to druhý, tak prostě jo, máš tam nějakou vášeň, něco, ale pokud tam ty city nejsou tak hluboký, tak to se může prohloubit ještě. No ono je vlastně crazy, že jako ona asi lepší varianta je ta druhá, že tě partner mega přitahuje, ale není to tam tak silný. Ale na druhou stranu to vlastně nejde ani u jednoho případu. Jo, jasně, nejde. Tam si jenom vybíráš menší zlo. V podstatě jo, no. A to menší je ta druhá varianta, prostě, no. No, jakoby, no ta menší je ta první, jenom jakoby my se chceme asi víc trápit, takže asi, si vybíráme to druhý. Jo, vlastně, no, to je pravda. No a pak mám ještě to, nebo to, co bys dělala, kdyby jsi musela vybrat partner bez humoru nebo partner bez ambicí? Ježiši, ani jedno. No jako bez humoru to fakt nedám, takže no bez ambicí, kámo. Já jsem přesně nad tímhle přemýšlela a říkám si, imagine, že máš prostě ambiciozního chlapa, ale vůbec se s ním jako nesměješ. Prostě jenom takový ten typek, co si jde za tím svým jako... Ne, kámo, I fucking hate suchary. Protože OK, jako není dobrý mít
neambiciozního chlapa, ale jako Kam ne, když prostě byl není by aspoň vtipnej. vtipnej. Jakože u mě třeba jako humor hraje strašně velkou roli. No, u mě taky. Jakože když je fakt někdo vtipnej, tak mě může přitahovat už jenom tím, že je vtipnej prostě. Jako pro mě ta láska znamená vášeň a smát se hrozně s někým. Jo. Víš, že já mám prostě tu lásku spojenou s tím štěstím, že se s někým jako hrozně něčemu smějete a jste prostě svoji a jste jak děti. Jo, silly goofy. Takže ano, takže si nemůžu představit, že bych byla s někým, kdo není prostě vtipný. No, jako ne. Já jsem zvyklá na to, že jsem vždycky ta nevtipníš. Ne, dělám si srandu. But I'm funny though. Ale ne, nemám si představit, že nemám vtipného chlapa, no. Ne, jako určitě, jako i když, jako fakt oboje je špatný zase, ale určitě jako bez ambicí. No ne, ty si to vemeš třeba, já jsem hrozný crackhead, jakože já fakt, tím myslím, že jsem prostě mega jako, přesně, no prostě silinka goofinka, ano, no. přesně tak, a jako nemůžu si představit, že prostě mám toho parťáka, co jako se mnou není silinka goofinka. Jo, takže... kamu, představ si, že tady prostě budeš jako mega něco prostě vyrábět, vole, nějaký jokes. Jo, musela bych úplně kukovat. A ten typek tady prostě bude sedět a... Jo, dneska jsem měl tolik práce. No, dobré, no takže určitě jako by spíš jako humor než ambice, ale jako potřebuješ obojíš, jo. Ale samozřejmě je to jo, ale těžké. Bez humoru to nejde. Přesně tak. A ještě třetí to nebo to, tu mám. Co bys dělala, kdyby jsi musela vybrat, aby všichni viděli tvou historii vyhledávání nebo všechny soukromé zprávy? Asi historie vyhledávání, jo, jako já tam nemám nic jako... Když jsem to psala, tak mi přišlo, že nevím a teď si říkám... Poslední moje vyhledávání je, jak se řekne norsky, vole, ahoj všichni. Takže jakoby, jo, v klidu, hele. No, jako, jo, to je valid. Jako soukromí zprávy ne, ale jakoby... Jako říkám, když jsem to psala, tak jsem nevěděla, ale teďka vlastně říkám... A ty tam, kde je Singapur? Je Singapur hlavní město Thajska? Ne, nemůžem tam ani dávat, jakoby, nebo takhle, obeznámím, protože jsem si spletla Singapur a Bangkok, jo. Stane ale valid. Ono to jakoby zní stejně, že jo? Jo. No, jo, asi je možná lepší radši vyhledávání. Sice nechci vědět, kam co jsem si hledala za poslední třeba rok. Ale jako soukromí zprávy. Ne, to se nemůže to by bylo ven, úplně bro. jako, to by bylo úplně jako konec světa. Mega. Takže tak. Takže dobrý, to nebylo tak těžký, ta poslední otázka. Yes. Já přemýšlím, jestli tam ještě mám nějaký pro tebe, ale určitě klidně pokračuj. Takže já pokračuju. Co kdyby se o tvým love life natáčel seriál? Jak by se jmenoval? Třeba mi řekni. O mým love life. Love life? Love life. Love life. Love life. To je so funny, promiň. Když to myslím. Ne, to ještě ne, to je cute. Pokračujeme, okay. necháváme. No, hej, kdyby se o mým love lifeu natáčel seriál. Tak by byl určitě o mým crushovi, který vůbec neví, že na něj mám crush. No tak jak by se to jmenovalo? To je hrozně weird říct do světa, že mám mega crush, kámo. A přitom nikdo neví. Ne, nevím. Finding the right one. Já nevím. A jo, jako... ne, jako u mě je to takový nahoru a dolů. Ale nemyslím si, že jsem úplně někdo, kdo by to měl nějaký extra zajímavý. Prostě jsem měla jeden dlouhý vztah. A teď jakoby čekám na správný moment. Nebo já nevím, I don't know. Čekám, než můj crush, který vůbec neví skoro, že existuje. No, I don't know. No, fighting. Fighting. Jo, kamo, fighting. Actually by to. No, co tvůj? Můj by se jmenoval Jedna katastrofa za druhou. No, jako to je zrovna něco, u čeho bych musela být hodně kreativní a to teď fakt nejsem. Ale nevím, kámo, no. Nic lepšího mě asi nenapadne. Ale jako dobrá otázka, jako I like it, jenomže já to nemám zase tak jako... Jo, to nemáš zase tak wild, no. Jako jo, v podstatě jo,
Ale ve všech různých věcech, co se mi staly, ale nemám asi úplně teď jako... Že ty znáš taky úplně veškerý můj love life, takže ty bys to taky mohla pojmenovat. Já nevím. Já bych ti to pojmenovala. Living... Ne, Aya being Delulu. Aya being Delulu. No. No, takže tak. Takže tak. No, hele, tady mám pro tebe ještě 2. Mm-hmm. Takže je to tady spíš, je to z topiku others. Mm-hmm. A mám tady úplně random. Co bys dělala, kdyby ses ocitla sama v IKEA přes noc? A nebyly by žádný jako následky. Kamo, já bych se fest vyspala na těch posledích, co tam mají. To je první věc, co ti napadne. Víš, co mě hnedka napadlo? A šla bych si pro kuličky. Přesně tak. Přesně takhle, tak. já bych tam došla, dala bych si ty kuličky. Mega bych se schálovala. Mega bych se schálovala s těma kuličkama a s tou omáčkou. A hranolkama. Yes. A potom tam mají ty hermelínky. Ježiši, kamo, I love them já si so neberu much. více jak 3, protože si říkám, kamo, nemůžu za to utracet. Kam bych si dala třeba aspoň 10. Třeba 40, kámo. No, mega. Jakože kuličky, omáčička, hranolčičky a hermelínky. To je moje go-to objednávka v IKEA. A dortík. A dortík. Já se tam vždycky totálně přežiju. Já bych chodila na fáze. A pak musím procházet celou tu IKEA, cítím se jak gula. Je mi úplně těžko, ale vždycky se totálně scháluju. Já vlastně ani nevím, jestli chodím vždycky před nákupem, anebo po. No právě vždycky, když tam jsem tak před a jakoby dělám to špatně, podle mě. No to jo. Já mám vždycky hlad, víš. Já mám pocit, že chodím vždycky potom až, ale jo, nevím, někdy se tam chodím, jako někdy se tam chodím fakt jenom na jídlo, no. Jako... No, takže schálovala bych se, pak bych, nevím, třeba natočila nějaké, že come cook with me, prostě do nějaké mega hezké kuchyně. Teď bych tam kukovala ty plastový ovoce, vole, co tam mají, kámo. Takže by si reálně natáčela content. Ne, to ne. Ale tady to bych si udělala jakože for fun. Jo. Já jsem tam jednou viděla prostě taky to plastový kuře, vole. Jo, tam mají ty to bylo funny. Nějaké, no. A pak bych... Mega bych si vybrala nejdražší madračku. Pak, kámo, bych šla na ty záchody, co tam mají. Takový ty fejkový, co mají v těch koupelnách. Oh jo. My god. A pak bych si tam hodila spink. Spink. No. Jo, ale jako co jiného chceš dělat v IKEA, než jakoby se tam nachalovat tím jídlem a pak jít na tu nejlepší madračku, co tam mají. Jo. Takže asi tak. Takže to bych udělala, no. Kámo, to by byl podle mě nejlepší den mého života. Actually, můžeme se pobavit o tom, proč IKEA celá vypadá jak takový ty klasický, jestli si pamatuješ ten trend na TikToku, takový ty backroomky. Jo, fest, Backrooms, prostě takový ty divný místa, kde se třeba ocitáváš ve snech. Jo. A jako jo, mega no. Jako, jo no, teď když na tím, jak oni tam nemají ten daylight, protože tam nesvětí to sluníčko vůbec, tak to tam mega divně jako feel. Vlastně IKEA je actually divná, kámo. Jo, ale I love it there. Je to hrozně divný, ale jo, já miluji IKEA. Jakože IKEA... Jako, já bych se tam chtěla jako prostě chodit, procházet jen tak prostě. Jo, já takhle občas chodím. Nebo když jsme si zařizovali byt, jo, tak jsme chodili furt a vůbec mi to nevadilo. Já jsem to fakt milovala v IKEA. Jo, IKEA je good. Uděláme trip pak někdy. Jo, musím na kuličky. Jo, a natočíme vám content. Pojďte s náma na kuličky. Pojďte s náma na kuličky. Pojďte se s náma schálovat až moc. No, to jsem akorát chtěla říct, že my se fakt hrozně snažíme natáčet ty contenty, ale my na to vždycky buď zapomeneme, anebo prostě nemáme co natáčet. Jo, nebo prostě to je takový nudný, nebo jakože jo, super, tak jdeme se sednout na náplavku, no, tak jako fajn. Ale ne, tak asi. No, nevadí. Co tam máš? Potom tady mám, co kdyby se prokázalo, že žijeme v simulaci? No, tak bych s tím asi nemohla nic udělat, nebo... Ale tak jakože first reaction prostě, co bys si jako řekla? Hej, já mám hrozně ráda tuhle konspirační teorii. Teď můžeme udělat teaser na to, že naše první video, co budeme natáčet jako i s videem. Jo, dobrý, vole, odpověz ne. Tady budou konspirační teorie, blablabla. No, ale... No, kdyby se prokázala tahle konspiračka, která mi přijde fakt jako hrozně crazy. A počkej, kdo to říkal, myslím, Musk nebo někdo, že nějaká šance 1 miliardy, nevím, že prý jakoby nežijeme v simulaci. Že prostě ta, to jsem věděla. Že ta šance, že je tak malička, daleko, že nežijeme v simulaci, jo, chápu. Ano, že jako spíš vlastně skoro z 99,9% žijeme v simulaci a to je hrozně crazy, kámo.
Jako to je hrozně crazy. Já úplně jako hltám, kámo, tady ty konspirační teorie a to všechno tady okolo tohoto. A je to ještě strašně zajímavý. A pak přesně si myslím, že nevím, lítá nade mnou nějaký... Pamatuješ se, jsme byli na procházce a lítal tam ten pták, jakože on nelítal, vlastně on jen tak levitoval. Ale to je jakože já vím, že si fyzicky... to jakoby dokážeš odůvodnit a vysvětlit to, proč to tak je. Ale prostě it's weird. Jo, to jo, no. Prostě proč jakoby jen tak random levituješ 30 metrů nad je jako každopádně třeba jako studuju obor, kde se prostě učím jako hodně chemie, třeba i tu fyziologii rostlin a tak. A vždycky jakoby občas zapřemýšlím nad tím, že je hrozně crazy, jak každý malý prvek a každá věc má své místo a nějak funguje. A nevím proč, ale kdyby se to prokázalo, tak jako actually si řekneš, okay, já bych jako se odmlčela tak na týden a vůbec bych... Šla jsem vyvětrat, kámo. No prostě... Zprocesovat. No, zprocesovat to, protože je zároveň divný, jak všichni máme prostě svoji jako mysl a všechno, že ti jako nepřijde, že žijem v simulaci, ale zároveň máš prostě taky ty basic needs, jakoby jak simíci prostě. Musíš se najíst, musíš se napít. Nebo já nevím, jak to prostě popsat. Jo, jakože... Ale prostě všechno má svůj řád, už jenom čas prostě, všecko. Já nevím, to je hrozně divný, tak co bych dělala, já nevím, asi bych byla úplně v dojebu, jako prostě by mě to totálně sundalo a podle mě hrozně lidí by podle mě spáchalo třeba sebevraždu nebo něco. Že by to, no to, to jsem trošku odpálila, ale to jako, že to by byla, trošku že jako nevím, jak vyjádřit, že to je tak jako heavy, jako věc, že by se to třeba potvrdilo. Stejně tak vlastně, hele, ale vlastně stejně teďka nedávno se potvrdili ufoni. Ano, už jako nějakou dobu zpátky, že jako vyloženě potvrdili, že americká vláda potvrdila ufony. Kámo, že oni tím prostě jenom zakrývají Epstein files. Jo, však mega. Že to je úplně očividný prostě. Reálně Trump... Hej, počkej, tohle si fakt musíme nechat na konspiračky všecko. A uděláme prostě si k tomu research a všecko. Já tady absolutně jakoby nežeru to, že prostě, chápeš, že on radši odkryl, nebo jakoby... Podle mě jsme všichni věděli prostě, že jakoby nejsme ve vesmíru sami, že jo. Jakoby logicky to ani podle mě není možný, aby jsme byli sami ve vesmíru. Prostě to nejde. Ale on prostě si řekne, že radši odkryje a odtajní spoustu videí, fotek, spisů prostě o UFO, než aby se dál odtajňovaly Epstein files. Co no tam asi prostě tak crazy. Jakoby může být. A neodtajnilo se to ještě... Netajnilo se to ještě předtím. Těch files je vlastně miliardy. Jo, jakože myslím to, ale ty ufony. No, to už je venku. Jo, já jsem teď nevěděla, jestli to bylo už, jestli to bylo teprve za Trumpa, teďka za ty druhý vlády, že se to poprvé jako opravdu jako potvrdilo. No to, kamo, to je teďka třeba 3 týdny. Ne, já už to mám v celém jako bordel, jo. Teďka nedávno fakt jakože vydali normálně, že si můžeš projít prostě PDFka, fotky, videa, různý spisy, jakože jsou tam třeba nějaký prostě v PDFku nějaký prostě spisy třeba reálně z roku třeba 1990. Jo. No jakože já vím, já si občas na YouTube a i videjka, ale teďka, jo, je to crazy. Jako na tohle, jestli někoho jakože zajímají tady tyto témata a tak doporučuji na YouTube, on natáčí už strašně dlouho, jmenuje se Rod Welden. No, teď nevím přesně, jak se jmenuje teďka jakoby na YouTube, ale jestli to jako se jmenuje stejně. Ale ten natáčí úplně dokonalý videa. Jo, a jakoby jsou i kratší, takže jakoby u toho člověk nemusí vydržet 1,5 hodiny. To no. Že jsou kratší a fakt hezky dokáže mluvit, hezky se poslouchá a říká tam jakoby jako fajn věci. Jo, a jakoby zní tak, že tomu rozumí, takže doporučuji tady tento kanálek. Jo, no takže já ti ještě jednou odpovím, že... Takže byla bez dojebu prostě. No, jasný. Jasný, já nevím vůbec, co by se tím pádem dělo, nevím, lidi přestali prostě fungovat. Podle mě ano. Jo, jakože to by bylo crazy. Však to se říkalo, že kdyby se odtajnili ufonia, tak prostě lidi opět přestanou jakoby žít reálně a fungovat prostě a look at us, jakoby. Tak zatím nás to nějak neovlivňuje, já tady potichoučku zaklepu, ale nevím, no, nechci se o tom bavit, teď je tma, je noc a mám strach, ale až budeme dělat ty konspiračky i s tím videem, já doufám, že se to všechno povede. Ještě jednou říkám, radši, že nic neslibujem, Bůh ví, ale no, to bude. Mega se na to těším, no a to když tak pak proberem. Ale jo, heavy otázka, no. Takže počkej, já tak teď jdeš ty. Úplně poslední. Já mám taky poslední. No, je to docela ta light, ale poslední z rubriky randění.
Co bys dělala, kdyby ti někdo dal na prvním rande seznam pravidel vztahu? Ježišmarja, bro, what the fuck? Jako, no už bych nešla na druhý rande, jakoby. Jako to by mě asi taky vystrašilo docela. Jakože víš, co můžeš říct, co máš rád a co nemáš rád a co bys chtěl ve vztahu a co nechtěl, ale jako dát vyloženě seznam pravidel, jakámo crazy shit, jako. Jakože víš co, tak každý má to je podle mě hlavě. psycho a jakoby bych se léčit, kámo. No to jo, ale hear me out. Každý má podle mě v hlavě nějaké ty své pravidla, chápeš? Nevím, no. That's weird, to, jako, to bych mu řekla. Víš co, jakože říkám, je normální, že člověk, nebo mělo by být normální, že člověk ví, co chce a nechce ve vztahu a je to v pohodě a samozřejmě by to měl říct, ale jakoby mít seznam nějakých pravidel a jakoby prostě vychrstnout to na tu druhou osobu ještě takhle hned na začátku. Mi přijde jakoby fakt wild a jakoby fakt bych nešla na druhý rande a to by mohl být kámo 10 z 10. Jakoby já tady tyto to věci... je trošku red flag, no. Jakože můžeš být hezký, ale prostě jakoby musíš mít taky něco jiného v sobě, víš. No. A pokud tady na mě jako vyhrstneš prostě tady toto, tak ne, kámo. Jako já mám taky, že jo, své věci prostě, ale ne. Takže bys prostě nešla už na druhý rande a kousla bys. Ne. Jako toto je asi jako prostě bych řekla, hej, sorry, to není pro mě a čau. OK. Teď co tam ještě pro mě máš? No, já tady mám. Co kdyby ses měla zítra přestěhovat do jiné země? Oh no, tak by to bylo, já jich mám hrozně moc, ale, nebo ne hrozně moc. Určitě v mém srdci leží jak Španělsko, tak hrozně dlouho i Holandsko, protože tam jsem chtěla jakoby žít na nějakou dobu neurčitou, protože prostě v anglicky se tam domluvíš. A zároveň Španělsko, prostě španělštinu taky miluju, nebo neumím, ale miluju. A mám to tak nějak jako v srdci, jako víš co, rodina a tak. Ale hrozně se mi líbí Asie, kamo, I don't know. Tak ty jsi taková Asiatka. No. Ale... Kdyby se zapadla, úplně v pohodě, všichni myslí, že jsi ten domorodec. Tam zapadla, ale... Domácí. Nevím, jak jsem teď mi vypadalo to slovo. No, jo, jako nevím, neřekla bych jednu, kámo. Asi, kdybych teďka měla fakt jako úplně se vzít a odstěhovat, tak by to bylo asi to Holandsko, protože jsem to plánovala v nejbližší době. Ale to je jako random, to je jenom kvůli tomu, že vím, že to jako prostě tam dorozumíš anglicky, že a prostě se mi ta země líbí. A je to blízko. Ale zároveň i to Španělsko a ta Asie, tak já nevím, kámo. Mně se hrozně líbí ve Vietnamu, nebo ta líbí jako, chtěla bych... A ty jsi tam jako byla? To jsme to vrátila s tím Bali, děkuju. Ale to jsem řekla právě blbost, no, spíš bych tam hrozně chtěla a je to Tajsko celý, no. I don't know, kámo. Jako spíš, ale po té Evropě teďka radši, takže asi buď Španělsko nebo Holandsko. For me. Já bych asi dala tu Asii. Ty bys nedala Itálii. Jako dala, samozřejmě, že Itálie je jakoby number one, ale kdybych se zítra měla někam odstěhovat, tak by to byla Asie. Mě ta Asie právě taky protože já vím, že v té Itálii je ten život prostě trošku těžší. No tak v Asii, co bys tam dělal? Je to jako... tam, tak kdybych měla remote, tak se v té Asii právě, že naopak jakoby žije dobře, protože je tam prostě levno. No a kdybych měla plat, i kdyby z Česka, tak prostě vím, že tam budu naprosto v pohodě. No jasný. A v té Itálii je to prostě takový trošku horší, jakože Itálie je nádherná, prostě I love it so much. Ale ten život je tam prostě těžší, no. Jasný, no. Jakože pro mě by byl lepší život v Itálii. V Asii. V Asii. Tak spolu poletíme. Slay. Yes, do Tajska, akorát plánujeme trip do Tajska. Tady domlouváme. No, uvidíme ještě. No, nevadí, co tam máš dál? Já tady mám teda poslední otázečku a to je, co kdyby jsi mohla dát jednu radu tvému mladšímu já? Ježiš. Co bys si řekla malé vietnamské AIčce? Úplně první věc, co mě napadá, že bych řekla prostě jenom buď přesně taková, jak asi. Já vím, že to je hrozně cheesy, ale jsem nikdy jako neměla jako pocit, že bych jako měla udělat něco jinak. Já nevím. Ale to je super, ale. Nebo jakože nevím, protože všechno, co jsem udělala, mě vedlo teďka sem, kdy jsem prostě vždycky nejspokojenější a nebo samozřejmě já nechci tady mluvit o věcech, prostě každý má nějaký svoje shits. Ale zároveň se snažím být prostě jako spokojená s tím, co mám a vším a jsem hrozně vděčná za všechno, co mám. Já bych asi neudělala nic jinak a nic bych si jako, nebo prostě bych si fakt vzkázala jenom, ať jsem taková, jaká jsem.
That's so nice. That's so cute. Jako ono to fakt zní hrozně cheesy, ale I love my life. Nevím, jsem vděčný člověk, takže... Však teďka tady, abyste jen tak věděli, jen tak random vsuvka, byli jsme tady před chvilkou v okně, koukali jsme z okna a já jen tak random zandala. My jsme byli stvořený pro tenhle život. Jo, ale jo, kámo. A jakoby jo. Mě hrozně hřálo na srdci, prostě. My jsme s Vikčou prostě byli v okně, koukali jsme a bavili jsme se a prostě I love, jako. Jo, prostě. We live in a moment a prostě it's nice. A co by si vzkázala? Já bych asi taky neměnila jakoby nic. Jakože prostě v životě lidí se dějou i dobrý, i špatný věci. Každému. Jasný. A každý si akorát projde něčím jiným, ale jakoby každému se dějou dobrý, špatný věci. A myslím si, že i ty špatné věci jsou prostě ve finále časem k něčemu dobrý. Takže to bych neměnila. Nebo ne, že měnila, ale neřekla bych svému mladšímu já něco udělá jinak třeba. Nevím, asi bych si řekla slay girl. Slay girl. Keep on slaying. Tak jsme to zakončili úplně fanfárově. Keep on slaying, diva, to bych si řekla. To byla krásná poslední otázečka, thank you. Jo, to jsem si nechala úplně naposled. Jo. Chtěla jsem teda poslední zandat ten Subway Surf, ale... Hej, to mě tak odpalilo, kámo. Ale tohle bylo fakt hezký, no. Ale fakt, jako když se nad tím zamýšlím, tak ani nevím, co jiného bych si měla zkázat. Já taky nevím, jakože... A jsem hlavně šťastná z maličkostí a jsem prostě taková, jaká jsem. Já si vážím toho, co mám a takový jen, že to je prostě takový cheesy, jako... Jasný, asi bych si prostě řekla jenom, fakt to slej. Slej. Ne, řekla bych si, dodělej tu vysokou, ty krávo. To bych si možná řekla. No, to jo, no. A to bys jako chtěla třeba reálně? Ne. Girl. Ale jakože, kdybych to dodělala, byla bych ráda, ale jakože bych se určitě nevrátila. Jasný, no. Jakože fakt nechci. Ale tak zase člověk, když si předloží to studium něco makata, tak už na to ani asi jakoby nemám podle mě mozkovou kapacitu. Jakože nedokážu si představit, že bych si teď měla prostě sednout a učit se XY stránek. Absolutně ne. Jakoby vůbec. A když už máš člověk jednou prostě nějaký měsíční příjem a už se toho nechce vzdát, víš co? No, jasný, takže to taky v tom hraje prostě roli. No už bych nešla, no. No, to jsme tady ještě rozebrali naše tady ty problémy. No, ale to bylo moc hezký. Děkuju za otázečky. No, takže to je tady konec. Yes. No, my jsme asi řekli všecko, co jsme potřebovali. Pokud jste to poslouchali až sem, našich 5 posluchačů, tak děkujeme. Tak nás sledujte na těch sockách, jestli nás ještě někdo nesleduje. A myslím, že 5 lidí ti nás určitě sledujou. Jo, ti nás určitě sledujou a milujeme vás za to. Ale... No tak uvidíme možná příště, už to bude s tím videem. No. Možná, ale ještě neslibujeme, ale možná. Ano, přesně tak. Takže děkujeme moc, že jste nás poslouchali. A mějte se krásně. Yes, mějte se fanfarově. Tak jsem chtěla říct, mějte se fanfarově, kámo. To vyfoukla. Tak jo, zdarec. Čau.